Zdar, pozemštění, tady je Jerry a já vás vítám u hry Dump Chicken 2. Tak. Tak, tady jste mohli vidět ten příběh, co se tady vlastně stalo. Tato slepice, myslím, že tato to byla, viděla, jak vlci ukradli nebo sebrali jiný slepice. A hnedko to řekla ostatním a my se vydáváme na dlouhou cestu, během které se budeme snažit všechny ty slepice zachránit. Nesmějí si nás tyhle ty prasata, tam byly vlci, teďka jsou tady prasata. Prasata si nás teď nesmějí všimnout. My to tady se pokusíme nějak tak proběhnout, sebrat všechny slepice. Kůrňa! Do prčic, tak to jsem trošičku nevychytal. Tak, musíme si prostě na ty prasata dávat bacha, no. Bác. Praseti jsme unikli. Naštěstí. Sice bylo nějaký takový jako vynervovaný, že se někde něco stalo, ale naštěstí si nás nevšimnu. Tak, my si zaběhneme tady do křoví takhle. Zůstaneme za křovím. On by si nás mohl všimnout i tady a to by taky nebylo úplně ideální. Tak, tady přeběhneme, zmášněme tlačítko. Díky tomu tady můžeme proběhnout a dostat se do dalšího levelu. Mně přijde, že tahle ta hra je taky asi nějaký port z mobilu. Je to takový, veškerý to jmenuje, takový jako poměrně docela velký. Dokonce, když můžeme takhle posílat, kam mají jít. Což já nevím, jestli pro mě je to nějak potřeba, ono to možná... Urychlí to možná tu hru, no. Když chodíme jenom šipkama, tak je to takový občas zdlouhavý. Někdy i tady v tom křoví třeba něco najdeme, což je takový dobrý. Tak. Uteč, kurňa. Tak to jsme zase nevychytali. Znova. Tak. Tak, tady to zaparkujeme takhle. Tak počkáme, až tenhle ten prd tady vyto. Pryč, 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 pryč. Rychle vemem tuhletu slepicu. A rychle domů, rychle domů. Do dalšího levelu. Tak, musíme další slepice zachránit. Je tady ještě poměrně... Ježiš, to je nějaký bouchač. Může zmlátit tohohle třeba? Nemůže. Já myslel, že má třeba nějaký special skill. Takže Pepper je nám úplně na prd. Je to prostě jenom takový namachrovaný týpek. Ty, tady je nějaká rakev dokonce i. Rychle, rychle. Počkat, možná když zůstaneme tady, tak se nám nic nestane. A ty vlci jsou úplně blbí. Super. Křoví nás naštěstí nevidí. Tak, my za ním takhle vyběhneme, sebereme mu ten peníz tady za ním. Tak, a rychle pryč. Tak. Tak jo, uhneme se si tady třeba nějaký tuning nebo něco. K čemu nám to je?
to dělá? Co? Tak, můžeme něco použít? Ale zatím nic ještě používat nebudeme, protože si myslím, že to ještě úplně potřeba není. Rychle, rychle! Berem. Oj, tohle možná bude teďka problém. Když jsem si jich tady nabral tolik, těch blbých slepic. Rychle! Sem pojď! Ne! A pryč, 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 pryč. Oh, tak to bylo teda... Co? I tady v tom levelu jsem už byl? Počká. Vypál, dobrý. Balónek si vezme. Ach, sakryš. Tak znova. Jsem skryt před zraky. Kurně. Jak se dostat k těm prasatům, aby si mě tenhle ten blbeček nevšim? Hlavně já nevidím sem dolů, to je úplně naprd. Dobrý, slepici máme. Tak v poho. Já to proběhnem sem. Sem. Tak, teď sem. Teď sem, jestli tam náhodou není schovaná nějaká jiná slepice. Tak a dostaneme se zase do dalšího levelu. Tyjo, ty naše slepice jsou sice úplně vypatlaný, ale naštěstí... Ty děláš jako co? Ten je k čemu dobrý. Nebo tam ani není ukázaný, jestli... On si nás asi nevšímá, asi je mu to šuma bůřt. Ale nesmíme asi do něj narazit, nebo tak něco. Prachy nějaký, tak. Aha, oni za nima jdou prachy. To je drsný teda. Bych taky chtěl, aby se za mnou takhle koulily prachy. Tak, co tady? Tady teda nic není. Jo, tam jsme vlastně byli. A už můžeme do dalšího levelu. No, ono je to docela rychlý, ono to se tak tolik netrvá. A, takže tady potom... Ono zpomalí. Tak. Tady se vr... Oj. Cože, jak jsem to povedlo? Co? Tak, takže rychle utíkáme pryč. Rychle. Hej, prachy. Tak, sem pojď. Slepice, pojďte sem. Ne, ještě tady pro toho musíme rychle doběhnout. Tak pryč, odsuď. Tak. Jo, furt zachraňujeme nějaký slepice. A furt ještě nemáme všechny zachráněný. No, to je teda to potěž. Tak, tahle ta světluška, nebo co to je? Tak. Dobrý, máme. Tak,
do dalšího levelu. Super. Jak jsem objevil, že ono se tady dokonce dá takhle jako vylízt ven. To jako trošku nevychytali. Proto, no asi podle mě, jak to měli udělaný původně jako třeba na tablety, na mobily, tak ty slepice mohly chodit jenom tam, kde... Jo, prostě můžem to takhle bochcat. Sice tady nikoho nenaberem, ale jak je to jenom port a prostě na tom mobilu nemůžete klikat všude. Prostě to fungovalo jenom tam, kde chtěli, no tak. Tak, rychle vemem Ojojoj, kurňa. Co se to tady děje? Rychle pryč, slepice, tak. Kurňa, to jsem nějak netrefil. No, ono možná fakt bude lepší, když budu jen klikat. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Kurňa, jsem do něj narazil ze zadu do prčic. Tak znova. Aha, dobrý. Tebe naberem, tebe seberem. Nebyl jsem dostatečně rychlej. Co dělá 10 tun? Aha, ono to takhle zastaví, jo. Drsný. Aha, tak už 10 tu nemám. Bohužel. Tak. Teďka tohle vemem, tohle vemem. Tak, vrát. Ojojojoj. Tak, teďka si musíme dávat bacha, aby nás ten vlk tady nesežral. Pojď, vlku, běž pryč. Jo, dobrý. Tak, slepici seberem. Tak, jednu. Oh, tak, pojď sem. Dobrý. Tady tu slepici bude muset taky nějakým způsobem hezkým vzít. Počkej, tak se vrátíme. Rychle, pryč, sem. Tak, tak, tak. Pojď, slepice. Uf, to je hrozný mít za sebou takových blbejch slepic. Rychle utíkej. Uf, tak to jsme měli oprsa vietnamské ženy. Tak a já si myslím, že tohle to by pro dnešní díl asi stačilo. Já doufám, že se vám video líbilo, že dáte nějaký like, odběr nebo komentář napíšete. A snad se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím čus.